Odstranění krčních mandlí je jednou z nejčastějších operací v orolo oboru. Odstranění krčních mandlí v současné době již není tak rozšířeno, jak třeba z 10 nebo 20 let tomu, protože ty mandle se snažíme šetřit. Pokud pacienta posíláme na odstranění krčních mandlí, tak máme k tomu přísné kritéria indikační, to znamená, je tam určitý počet angín, které pacient musí za rok absolvovat, anebo je tam takzvaný absces, to znamená, že při angíně se nazbírá hnise za mandlí, nebo je podezření na nádor, anebo ty mandle se zvětší tak hrozně, že pacient nemůže polikat, že huhňá, to je nejčastěji u dětí, a v tomto případě ty mandle odstraňujeme anebo zmenšujeme. Pacient přichází do nemocnice den předem, je vyšetřen lékaři, vyšetřen anesteziologem, vyšetřen orolékařem, je přichystán k operaci, od půlnoci nesmí nic jíst, pít ani kouřit. Druhý den následuje zákrok odstranění krčních mandlí. Zákrok provádíme v celkové narkóze za použití takzvaného ultrazvukového skalpelu. Mandle se podstupně celá odstraní. Zákrok trvá zhruba půl hodiny, po zákroku pacient jde na lůžko. U odstranění krčních mandlí zase nemůžeme tu ránu zašít. Rána zůstává otevřená. Bohužel ta lokalizace těch krčních mandlí je taková nepříjemná, protože je to místo, kde přijímáme stravu, přijímáme tekutinu. Takže při polikání, při jídle v podstatě prochází přes otevřenou ránu. V tomto případě pacient zůstává v nemocnici až 5 dní, protože my se bojíme krvácení. Odstranění krčních mandlí je zákrok, kdy je velmi časté i pozdní krvácení, to znamená, i může být několik dní po zákroku. Z tohoto důvodu pacient zůstává delší dobu v nemocnici, je hlídán právě, aby se to krvácení nevyskytlo. Po zákroku odstranění krčních mandlí je ze začátku problém s polikáním, takže pacienti přijímají nejdřív tekutou stravu, potom mixovanou stravu, potom umletou stravu a teprve v momentě, kdy pacient může jakž takž polikat, tak dostane i tu normální stravu. Trvá to většinou 3 až 4 dny, než pacient najede na ten svůj normální běžný režim. Operace odstranění krčních mandlí je operace bolestivá. Po zákroku vysvětluji vždycky pacientům, že to bolí, jak při velké angíně. Samozřejmě pacienti mají nárok nebo mají plnou léčbu bolesti, takže jednak se snažíme předejít bolesti, takže pacienti dostávají preventivní léky od bolesti, dostávají nejdřív injekce, potom dostávají léky v kapkách. A samozřejmě před jídlem, kdy ten zásah na tu operační ránu, na to místo, kde ta mandle byla operována, je největší, tak v tomto případě ještě dostávají připichávané nebo dostávají vlastně ještě další kapky od bolesti. Pacientům je doporučována zmrzlina, jogurty, studené. V podstatě pacient nemá zakázáno jíst cokoliv, ale v podstatě cokoliv, co ho pustí, co ten krk je schopen v podstatě propustit dál. Pacient by opravdu měl ještě se vyvarovat nějakých zvedání, nějaké fyzické námahy, zohýbání, ať tam nějaká céva nepraskne, aby to nekrvácelo.